Minulý týden jsme vám ukazovali, jak probíhá vodění medvěda v Přerově. Dnes jsme se vydali do okolních vesnic, kde má tato akce dlouholetou tradici. Vojezdci se vlastně tady scházíme od roku 2000, co jsme zpátky tady toto tradici navázali. Masek přibývá, někdy ubývá, podle počasí, dneska nám svítí sluníčko. Na vesnicích probíhá vodění medvěda trochu jinak, než tomu bývá ve městech. Do maškarního veselí se většinou zapojuje celá obec. Role medvěda je však o to náročnější a není tajemstvím, že se občas musí osoba v jeho masce vyměnit, aby medvěd zvládl absolvovat trasu přes celou vesnici. Scházíme vlastně barák od baráku, je otevře, tak medvěd se tančí vlastně s paní domu, s hospodyňkou, případně když tam je nějaký pán, tak se tančí s nějakou tou děvou tady, která se taky vždycky na nějaká najde. No a jsou tady koblíčky, koláčky, hospodyňky nachystají, takže je potom z toho taková prostě jakoby veselice celková. Tak jsme se tady krásně sešli, všichni vítáme. Dneska chodíme medvěda a lepší počasí být nemohlo, protože je to fakt luxus. V současné době je masopus spojován právě s obdobím karnevalu. Původně byl tento svátek však třídenní a znamenal období hodování mezi Vánocemi a Velikonocemi. Kněz vyspívává takovou píseň a tím by se měl ukončit vlastně veškeré veselí, kterou přes tu zimu bylo, protože začíná doba postní před Velikonocemi, které co by mělo být 40 dní.